Tak, vítám vás u dalšího vlogu, Kubertovo vlogu, a zhruba asi po 4 měsících Kubertovo vlog. Jak vidíte, už kolegy tady, takže místo streamu, takže ze záznamu vlastně sledujete tento vlog, takže to bude přímo ze hry. Dneska je sobota teda, místo live streamu budu točit vlog ze setí, takže tady vidíte. Teď se 70 přijel kocík, přivez osivo. Tady máme tu krásnou vlečku, kterou vlastně ten jenavák bude doplňovat osivo přímo do sečky. Takže já už mám plno, tady vidíte krásný moje ZPSO 645. Je to, ano, je to vlog asi poslední den z únoru, takže vlastně pak jsme streamovali. Pak vlastně nastala taková situace teď, že budeme streamovat jenom sklizeň, takže i dneska, i kdyby stejně byla sklizeň, tak dneska krejcák nemohl stejně, tak by stream stejně nebyl, takže dneska takový trošičku sestříhanej, nevím teda, jak dlouho bude mít trvání, zhruba půl hodiny, 3/4 hodiny. To neotvíráš, musíš si nastavit, většinou to je na levý nebo na pravý straně, to plní, jo. No, musíš si tomu najet vždycky ke straně té sečky, jo. Takže už tady, jo, super, máš naloženo. Tak jo, tak startuj. A vidíte, krásně, že tady jsou taky, minavák už má. Jo, jeď, normálně, je to okolo. Slunečnici, jo, máš tam slunečnici. Super, takže. No, je to doleva, když tak. Doleva, pozor na vynechávky, trošku přikrývejte, jo, protože tohle se tady dost vynechávalo. Jo, takže trošičku jednou bodkou přikrývejte, aby se nevynechávalo. Takže víte, je to live, když řeknu takhle přímo ze hry. Maximum, co to pojede, u písečky to nevadí. Takže kolegové mě, když mluvím takhle, neslyší, jenom přes tlačítko, takže ani neví, že natáčím, kolegové. Že je sečka v akci, no koukám, že tady hned vynechal kousek, nevadí. No, to se pak, když tak do toho, já koukám, že tady malinko umeze, trošku vynechal, nevadí, to se pak to. No, v pohodě. To se pak ještě dodělá. Žilečka tu je, moje ZPSOS, určíme do traktoru. Takže nevím, jestli vlastně ta, ve vlogu ještě tady to MZTS nebylo, tady to nový. Že vlastně vidíte, že i super řadí tady ten můj stroj, kde se pohybuje šalpák a jedu. Takže najedeme do toho. Já zkusím jet teda z traktoru, i když to bude zajímavé. Musíme zapnout sečku. Se zvýšily otáčky. Takže slunečnici tam máme, tak můžeme je valit. Sejme, sejme a je to dobrý. Zkusím chvíli z traktoru, ono to je těžký. Jet přímo z traktoru. Ale dá se přibližně jet. Levý kolo, uvidíme. Takže dneska devátý vlog, no, devátý vlog, osmý byl někdy v únoru. Takže určitě dneska máme na pořadu dne teda sutí, pak ještě sázení teda brambor. Tam bude kotík, takže ještě určitě nějaký prostředí na sázení brambor. A určitě jsme rádi, že ta sledovanost těch posledních streamů byla dost vysoká, hodně streamů. Ale bohužel jsme si na serveru hlasovali prostě, že ten stream trošičku ovládal dá se říct náš server, že byly vlastně streamy ze setí, hnojení, orby a prostě všechno to tomu vlastně směřovalo, všechno se motalo hodně streamů, no. Takže to prostě bylo hlavní hlasování a hlasovali jsme si, že prostě streamy nebudou ze sklizně, no. To je na vysvětlenou, proč dneska teda jenom vlog,
tou setí. A teda dneska by, i kdyby byla Sklizeň, dneska Krycak nemohl. Dneska je vlastně sobota. Nevím teda, kdy ten stream teď už je zveřejněný. Ne, jestli pondělí, který dneska teď. Se premiéra, samozřejmě. Vysílám jako premiéra, ale není to, upozorňuji, není to live stream, jo. Takže chat samozřejmě můžete psát při premiéře. A asi při té premiéře budu, teda. Psát na chatu. Určitě, pokud byste měli nějaký dotazy na mě, přímo na Kuberta, nebo na serveru, tak určitě dejte pod video nějaký dotaz, komentář. Nazdar. Jsme zase stačí prsky chvíli trošičku, nebo z té kabiny, se jede potom člověk víc překrývá. Krásný stroje, Zertory, za mnou kosí. A teď jsem nechal, teď jsem nechal já, počkej, já psouvnu, jo, pozor. Bude tady první synchron, tak to stříhnem. Takže budeme se snažit místo těch live streamů, že bych prostě točil ty vlogy, jo, přímo z těch her. Určitě, pokud budete nějaký dotazy, je možno psát třeba na fan stránkách, nebo pokud byste měli nějaký dotazy, můžu na těch vlozích je zodpovědět, jo. Ty dotazy přímo na mě, nebo v těch vlozích určitě bude víc času než na těch live streamech, jo. Ať budou teda, určitě live streamy budou ze Žíní, tak se můžete těšit, 512 vyjedou do Žíní, takže premiérově 512 budou, jo. Takže určitě budeme se snažit v rámci možností samozřejmě, asi ne celou Sklizeň, ale budou určitě live streamy. A teď vlastně máme střední jaro, takže třeba ještě se jsme všichni sázet ty brambory, takže vlastně hrajeme geo jihočeský, znamená, že žně už začnou v brzkém létě, no, takže to je vlastně ještě dvě fáze a to v Růžně. Můžete se těšit na live stream opět. Takže vlastně dneska ze záznamu Kubertovo vlog ze setí. Dneska budeme akci asi 5-6 lidí, uvidíme. Už je nás tu 4, Jedemák, Lucík a přišel další. Nazdar. No, můžeš, no, jasně. Takže vidíte v akci, teď 3 sečky za sebou, je nádherný obrázky. A někdo spadnul, Lucík nám spadnul. No, ty jsi dole už. No, Rio bokem, když tam. Sejeme slunečnici, sejeme. Takže. Takže to vidíte všechno live, dá se říct. Není to teda live stream, ale je to vlastně záznam, dá se říct, přímo ze hry, no. Což trošičku může nahradit ten stream, jelikož dneska vlastně ani streamer nebude, jak jsem říkal v úvodu. Záběry struktury jsou asi atraktivnější, lepší, i když je to náročný sečkou, aby člověk nevynechával, ale snažím se jet nějak, tak nějak tím levým kolem. Uděláme se, no, dobrý. Já radši jezdím
Na jedničku, jsme na jedničce, jo. Já mám radši spíš pohled Titan ze hry. Že je jistota, že člověk jede tu sečku, že jí má, jo, přímo jede. Třeba orbu mám radši z kabiny, že krásně jedete levým kolem třeba v brázdě. Jo, jo, slunečnice. Krásná sečka na slunečnici. Tak, jak jsem říkal už předtím, dneska, kdy natáčím, je sobota, samozřejmě vy koukáte v jiný den, v budoucí, nevím, jaký den je dneska teda, když se jde toto video, protože nevím, kdy stihnu to nahrát, sestříhat a tedy. A vlastně dneska v sobotu od 8 hodin jste mohli sledovat, pokud máte odběr na Ezre Spálo, Meldovo vlog. Zastavu toho Meldovo vlogu, super pohled z postřikovače, jo, moderního postřikovače, to se jen tak nevidí, takže mi se líbil ten vlog, určitě já se tam vrátím. Jsem měl chvilku z traktoru a už vynechám. Takže se vrátíme, ty předseda se může utnout, ty mistr tesař se utne. A já jsem chtěl ty záběry, po dlouhé době vidíte vlastně záběry z pohledu předsedy Ezre Spálo, jo, takže vždycky z pohledu streamera. Takže vidíte přímo můj traktor a i jak v době jezdím, jsem vynechal, ale to se nedá vidět, musíme se vrátit samozřejmě a dodělat. Takže já se teď přesunu. Tady ještě tak, když uděláme tu pravou stranu, a pak, aby jsme neměli velký přejezdy, a pak uděláme tu levou. Takže ohledně toho vlogu, myslím, že super vlog, já se tady asi teda dostanu zaměnaváka. Super vlog, Mildy, takže v sobotu vlog z reálu, Mildy, a teď vidíte vlog vlastně z traktoru ZTS 45, ZTS Ezre Spálo v Kuberta, 3D vlog, jo, takže teď asi bude víc na našem kanále YouTube budou víc vlogy. Koukám si taky vynechal teď. Navrátila a to nebude bouračka. No, trošku nepozornosti a já jsem taky předtím jel zvuku traktoru a nejde vynechávka. No, anebo lák, to je hned. Kluci neví teda, že nahrávám, jo, takže já mám vlastně tlačítko Discordu. Mám teď tlačítko přes Discord, takže když mluvím s kolegama, tak to zmáčknu tlačítko, a když mluvím vlastně na vás, takže to mám napřímo mikrofon, takže ty vlastně neslyšíte, když mluvím. Takže ještě se vrátím domů vlogu. Takže super ten vlog z reálu, prostě je to moderní technika, která hraje retro samozřejmě, ale i ta moderní technika má něco do sebe a prostě zase kutá ten vlog, všechno pípalo, prostě navigace, jo, GPS a není to jednoduchý, když tam je třeba GPS, jste mohli vidět v tom vlogu, jo, že ono sloupit třeba, když jsou na poli a tedy u toho postřikovače, který je docela náročný, že měl jsem se soustředit hlavně na práci. A ono je to mi těžký potom něco mluvit ohledně ve vlogu. Jo, že, ale i tak super, já si myslím, že mě hodně se roztrhl teď s vlogama, jo, teď na YouTube. Ale třeba postřikovače takového moderního jsem ještě žádný vlog neviděl, tak určitě kdo jste neviděl ze soboty, měl to vlog 5, takže určitě doporučuju se podívat. A dneska je vlastně 9. vlog Kuberta, předsedy Ezre Spálo, takže vidíte v akci, vlastně teď vidíte, kolik seček jste asi ještě neviděli. A to je samozřejmě na efekt, že natáčíme
nebo já natáčím teda, takže jsem chtěl na jednom poli ty nádherné obrázky. Jinak určitě je práce i sedí na jiných polích, hnojení a to, ale určitě ten blog jsem všechny naverboval, všechny kluky vlastně s těma sečkama na pole 1 na šance po 15.58. Třeba se je poprvé, super mapa, kopcovitá, když se podíváte do záru na ty kopce, takže teda to je nádhera ty kopce. Takže vidíte teď 5 seček v akci, to jsem asi vynechal kus. Pak budeme muset vrátit. Prkneme do kabiny. Nechám zase. Stavíme. Zvedneme to. Jsem asi ty zvuky trošičku stlumil, takže asi moc neslyšíte traktor. Ta doprovází hudba, takže... Já jsem nechtěl to, aby teď jsem takto tolik vzal, abyste mě slyšeli, takže jsem trošičku stlumil. Jo, kdybyste chtěli víc, příště slyšet traktor, tak třeba napište do komentáře, třeba nějaké vylepšení, nebo zvuky třeba rád víc na hlas traktoru, myslím. Interiér, úplně super, nádherný ZTSO. To je docela podstatný problém úsečky, že? Takže... Tak to prosím. Se zapojíme tady za Marťase. No, si nic neuděláš asi, no. Někdy je to lepší u toho synchronu, někdy horší, no. Krásný záběry hodíme. Takže akci to je... Já mám tu vynechávku na levo, koukám, se tam asi vrátím. A teď do mě... Tak už mi tady... Kam kolize nebyla teď. Ještě tam máš, ještě máš Matias kousek tam, no. Já to vemu, dobrý, já to vemu. Tam mám taky vynechávku. Takže se tady trošičku vrátíme. Samozřejmě se to stane každému. Ale je to škoda, no, když vynecháme někde, vrátíme se. Zvedl jsem to. To zvedlí. Takže teď pojedeme doleva. Je zajímavý, že kluci vlastně neví, že natáčím. Takže doufám, že hodně co řeknou, takže za to neručím. No. Takže to je vlastně takový inkognito, tajný, skrytá kamera, bych řekl. Proč? 4 měsíce nebyl Kubertova vlog, každopádně nemám na to čas, dřív jsem byl zvyklý, ten listopad, prosinec, len uror na vlogy Kuberta, takže v rámci času, když nebudeme streamovat samozřejmě, i z takových prací jako sytí nebo tvorba, by byly nějaký vlogy. Plánuju teď, ještě že bych natočil další vlog, a teď jsem na vynechávku. Vyjde teď mapa Lipno od Joše, kdo sledujete Farming nebo sledujete a té rádi retro, tak mapa, která je z reálu, respektive podle reální mapy, reální vesnice, takže bych chtěl přinést, teď by měla vyjít teď v pondělí, což je 17. takže bych chtěl natočit, tam tady zase nechápky, vlog z mapy Lipno. Takový představení té mapy, jo, takže tam chci začít hrát single po dlouhé době,
Já už jsem byl hrál tak 3-4 roky, takže... Já to tady, vemu to vynechaný, jasně. Takže tím mám teď vlastně chci prozradit, co plánuju. Takže samozřejmě dneska je to přímo ze hry na mapě Cezare Spálov v roce 1988. A nevím kdy teda, ale od pondělka začnu právě testovat tu mapu Lipno. Chtěl bych tam taky total retro, nějaký úplně od počátku kariéru, jo. No, protože ve majetku samozřejmě nebo peněz koupit nějaký pozemky, nějaký traktory. A že bych nějaký vlog, možná i víc, když se zadaří, že bych natočil takhle ze singlu, jo, takže uvidíme. Plánuji ten projekt z toho singlu, té mapy. A trošičku chci to testovat tu mapu, protože samozřejmě tuhle mapu hrajeme už 8 měsíců, ale tím nechci říct, že budeme měnit mapu, to ne, ale chci tu mapu otestovat, protože samozřejmě nebudeme hrát věčně, švarce 1988 a já nevím, třeba na přes rok, já nevím, na začátku roku, kdyby jsme třeba chtěli na jinou mapu, tak mám plánu, že by to třeba mohlo být to Lipno, ale uvidíme. Uvidíme, až vyjde, jestli se bude hodit pro náš server. To právě vám i představím v tom vlogu 10 bych chtěl, jo, tu mapu Lipno. Takže to, co, to je hodně toho, co plánuju. Že by teď zase mohlo být pár vlogů, a ne třeba jenom z našeho serveru, už to bez toho cestování vlastně mapy, která by třeba v budoucnu mohla být naše mapa serveru Jezere Spálov. Tento. Na brzdu. Koukám, že tady máme vterýka. Chcem jít do kabiny. Máme dole a jedem. Máme ten pomat. Co to dá? 14. A jedem z kabiny. Uvidíme, co to udělá. Tím nemáme vynechávku. No, když pojedu tím levým kolem, tak nějak na hraně toho, takže bych neměl vynechávat snad. No, tady vidíte 500ček, to je nádhera. Takže to 500ček jste asi na jednom poli ještě neviděli. To nahoru. Tak, za mnou, ať víte, záběry. Kocík za mnou, tady Perik, Minavák a tamhle je Marťas. Takže jsme se tady sešli i mimo livestream v hojném počtu na setí. Vlastně jarní práce vrcholí, tak samozřejmě máme i nějaký hrojení naplánovaný. Takže v dnešním prostřihu, to samozřejmě ten vlog prostříhám, sestříhám, takže určitě nějaký práce, když tak v rámci dneška, co budeme dělat, to vám ukážu ještě. Krásný záběry, myslím, z těch setí, tolik traktorů, akci. Určitě můžete napsat do komentářů podle toho video, co by vás třeba zajímalo, nebo co byste chtěli. Abych třeba točil z mýho pohledu nebo ve vlogu, jo, co by tam mohlo být, nebo dotazy třeba na mě přímo. Jo, takže určitě můžete psát, určitě bych je zodpověděl buď přímo jako do komentáře, anebo v příštím vlogu. Jsem říkal 10. možná z testy mapy Lipno, ale uvidím v rámci možností. Byl by to takový vlastně vlog, dá se říct, z toho testu ohledně, neříkám přímo budoucí mapy, ale určitě třeba jo, uvidíme. Tady se nám fronta seček. Tak jeď, Marťas, jeď. To je 4 sečky za sebou, takže tak teď jsme tady na
fakt na kousku. Tak já zkusím. Tak to zvednem. Tak to tady otočíme, protože tady to pojedu. Jo, určitě, určitě může se když tak už se přesouvat na pětku tady na jednom kousku, koukám. Jsme tady na 10 metrech čtverečních, na 5 traktorů, jo. Tak klidně, klidně, kdo chcete podívat, nebo máte, já mám taky už málo slunečnice. Můžu se taky doplnit. Taky slunečnice. Jo, na pětku taky slunečnice. Uvidíme, nevím, na kolik minut natáhnu tenhle ten vlog. Mám ty vlogy tak do půl hodiny, ale dneska možná udělám výjimku, že ten vlog snažím třeba natáhnout i díl. Ohledně toho uvidíme. To tam Marťas dodělej, jo, ať tam nemotáme na kousku. A já jdu doplnit osivo a pojedeme na pětku. Uděláme, kde máme pětku. Pětku máme, jo, máme už to kousek. Koukám nám, kucík zase spadnul, no to dneska se daří, kucíkovi. Že doplníme osivo a jdeme na další pole. No, spadnul zase. Že se doplníme, koukám, že to mě nemá tam odsouvá. To se pole trošičku zvenku. Kolik tam máme. Se bude muset doplnit i osivo do toho, do vlečky. Tak, sečka doplněná. Menší střih. Jsme měli synchron. Že teď tady povalíme na pole 5. Pak ještě na závěr vlogu ještě bych chtěl ukázat sázení brambor, takže teď přejedeme na pětku, pak to střihnu až na brambory, jo, takže to je teď postřih, věděli kam jdeme, kdy krásně dají kopečky, dají napravo statek, ale my jedeme rovně, uděláme, kde máme pole 5. Co tady děláš, Feriku? Ty zabloudil? Co? Koukám. Se zahrabal se asi. Tady si koukám, měli si kombi nějak skáču na 60. No, no, a teď do mě nabourá. Tak mě pust. Dobře, dík. Takže máme tady to bláto, ono to občas hrabe, no. Teď už tady máme bláto v té mapě, takže někdy i tady ten stroj se dá zahrabat, i tady ty silnější zetory. Takže jsme tady. Zapneme. Tak, sečku. Dáme dolů. A můžeme jet. Dáme si mapu. Já vynecháváme. A teď asi jo. Kurňa. A se vrátíme. Zvedneme to. Víte. Teď jsem to se vynechal já. Tak počkejte chuť. No, z té kabiny je to fakt náročnější jezdit, jo, takže pak se stane, že prostě je vynechávka a musíme si zacouvat a vrátit a prostě sejme celou plochu, žádný vynechávky prostě, kolce člověk vrátí v hodě. Takže já to střihnu, nebo ještě chviličku, jo, krásný stroje.
akci Zetory, Nizere spálo v Retrodex serveru a Kubertovo vlog 9. Takže dneska sledovat po dlouhý době místo vlastně live streamu, který byly tradiční soboty, ale na vlastně posledním streamu jsme to vysvětlovali, že už nebudeme prostě streamovat každou sobotu, budeme streamovat jenom sklizně, prostě na vátkově sklizně, v rámci samozřejmě musí být streamer, lidi se vždycky domluvíme na brigády, takže nebudeme už streamovat každou sobotu, ale na vátkově. To je pak dobrý mít třeba odběr, nebo se dostat na fan stránky, je zde spálo. Určitě jsou pod tímto videem odkaz a říkám to každý stream, řeknu to i v mojím vlogu, že kdo chce na fan stránky a vlastně být blíž dění Jezere spálo, znamená třeba kdy budeme streamovat, kdy bude Kubertovo třeba vlog, se třeba dozvíte. No, takže fotky třeba ze hry, takže určitě doporučuju si tam dát žádost, ale je potřeba zodpovědět 3 otázky, prostě hodně tam každý den, 2-3 lidi tam prostě chtějí na naše fan stránky, ale prostě tam nedají, nezodpoví ty 3 otázky, takže prostě nepřijmu. A jsou to jednoduché otázky, jo, které se vlastně dozvíte na našich webových stránkách, které taky pod videem, na webové stránky. Takže myslím, že pokud fakt jste naši fanoušci, nebo se vám líbí naše streamy, nebo videa, nebo Mildovo vlog z reálu, takže určitě taky fan stránky. Budem rádi, když se třeba dostanete, ale je potřeba fakt odpovědět ty 3 otázky. No. Že tady to pole tak velký není, tak já tam hodím střih a přihlásím se až, když už budeme vlastně ty brambory, no. Takže jedeme sázet brambory, víte, krásné sazečky, ruský. Takže 4 sazeče, který bude doplňovat, bude dovážet sadbu, že nám přiveze brambory, nakladačím bude nakládat ze sazeče. Kdo? No tak asi není na Discordu, špatně je slyšet. Takže za mnou... Máme ty krásné zábory. Za mnou sečky. Já bych se mu tady podřel. Je krásný pohled. Pohled. Že stírám, stěrač mi stírá. To by pršelo. Akci 4 sásiče. No, dovez dolů brambory nahromadu a nakladač, no. A my tam dolů budeme jezdit a budeš nám je nakládat na ty sazeče. No, uvidíme, co budeme muset vrátit nějaký pozice, no. Takže nám začalo pršet, což je samozřejmě na jednu stranu dobrý, že úroda bude veliká. A samozřejmě při sázení, při setí nevadí, když prší. A 4 sazeče, 4 zetory do kopce, krásně, nádherný pohled. Takže teď vlastně na závěr vlogu můžete vidět sázení brambor, i když nám tady ty řádky vůbec nesedí. To je jako divný, taková záhada asi z mapě. Jde tu texturu, ten řádek prostě, ta textura je šikmo. Měla by kopírovat, že jo, podle toho, jak jde ten sazeč. Takže... divný, ale neuděláme asi v mapě textura.
nádherný sazeček, retro sazeček, na retrových serveru Jezere spálo, stále sledujete Kubertovo vlog, vlog po 4 měsících, takže už se bude chvíli v závěru, to samozřejmě nemůže být 2 hodiny vlog, zhruba půl až 3/4 hodiny uvidíme to posečíhání, kolik sám teď nevím, kolik bude dílka toho vlogu. Tady otočíme sazečem. Už si necháme ty souvratě, koukám, že si to tady někdo měl dole. No, nevadí. Já to asi jak jsem se zhoupnul. No, protože to zhouplo, ten sazeč dolů. No. Kousek souvratě, no ale... To pak však ještě upraví potom kutíkem. Že je vidět, že čtyři traktory se zasačem a vidíte, auto máme takový štráv zasázený. Takže to je poslední vlastně plodina, co sázíme na jezere Spálov na mapě 1988. Zastavím, ukážu vám mapu, že máme vlastně celou mapu. No, vidíte růst, poslední pole. Děláme, kde co máme osetí, jo, vidíte teď tady, takže vidíte, celou mapu máme skoupenou, takže tady vidíte ty plodiny, jsou vlastně poslední brambory, no. Že hodně máme i řepky, tak já ty tady blokuju dopravu, dobře, tak valíme, já jsem se jen potřeba něco podívat, takže teď akci samozřejmě trošičku zpomalíme. No, o 12 to dává, no, tak jedeme. Takže jedeme z kopce, prší nám, prší, jen celé je. Na závěr setí, ale to je samozřejmě dobře, už máme teď zasetý, zasázený, vlastně budeme mít všechny plodiny, zasetý a zasázený, že prší, protože samozřejmě hrajeme season mod a určitě ta vláha tam hraje hodně velkou roli. Aby to včas vzešlo, aby to prostě rostlo jak mělo, aby nemělo zpoždění. Krásné záběry na ty 4 traktory. Vám, že nehodím. Tak, teď je to krásný záběry. Z výšky. No, takže nádherný sazečky, 4 traktory takhle v akci. Za sebou, to je nádhera. Vidíte, dneska nás tady sešlo dost. Máme nás tady 5-6 lidí. Přišel ještě Pity, který bude hnojit, vlastně posetí. Ten už je na jedničku na pětku, to jste viděli v počátku, jo, takže tam bude jeden hnojit rozmetadlem. My 4 sázeče, samozřejmě aby to odsejpalo, takže 4 sázeče budeme sázet. A Frick nám bude vozit brambory samozřejmě na pole, to se musí nakladačem doplňovat do toho sazeče. Ale on to vyjde asi dolů, já mám ještě 20%. No, uvidíme, jestli to vyjde. Každopádně vlog se bude chýlit ke konci, jelikož čas je omezený pro vlog. Takže doufám, že se vám ten dnešní vlog ze setí a zesázení teď brambor líbil. Určitě budu rád za každý like, že se vám to třeba líbilo. Z mýho pohledu, po dlouhé době samozřejmě, protože Krejcak streamuje, nebo Fandis, takže stream je úplně super. Doufám, že s ní budeme pokračovat, že budeme mít čas Krejcak až při sklizni. No, takže mezi tím budou nějaký vlogy, můj vlog z Farming Simulatoru a Mildovo vlog z Reálu. No a mezi tím prostě budou streamy, vidíte, máme celou mapu osetou, už nám vlastně i rostou řepka. Oziny, které budou jako první ve sklizni na pořadu. Takže určitě bude dobrý, když si dáte odběr, protože fakt nevíme, kdy budeme streamovat tu sklizeň, nebo nebudou to ty soboty, jak jsem tady říkal v původu. Bude to prostě nárazově, jak budeme potřeba, jak se sejdeme. Jo, takže to jsem si blbě odbočil. Budeme muset se teda doplnit. Ještě tady nemáme sadbu, takže chviličku pauza. Frku, budeš to muset vyložit na zem, jo? Jo, tamhle už to vidím, takže
že tady máme teď, nás bude nakládat, tak ještě tu nakládku, tak nějak, takže postupně, jo, tady nějak, tady tak nějak zvouhnout, že nás, že, jo, takže nás naloží tím čelňákem, prostě nějak, no, vidíte, brambůrky, je potřeba to mechanicky naložit. Že nám vlastně naloží brambory do sazeče a budeme pokračovat, ale to už bude mimo vlog, protože čas se naplnil dnešního vlogu. Ten vlog je samozřejmě časově omezený. Určitě sledujte, budeme rádi, že budete sledovat náš kanál, když budete sledovat livestreamy ZS Palo nebo Mildovo vlog nebo můj vlog jako dneska. Trošičku ta kvalita není úplně 100%, protože můj počítač hraju na střední grafiku, tak se omlouvám trošičku za kvalitu. Počíme do traktoru. Já to dám dolů, počkat. Tak, to dám dolů teď. Blíž pojeď. Blíž musíš jet trošku. Tak, super. Brambory, super. 62%, tak ještě mi tam hoď, asi jednou říct. A už jsem možná měl zaplý sazeč, dobrý, už to mám vyplý. Takže určitě nám tak nějakou přízeň, budeme rádi, že nám necháte, že budete sledovat náš kanál, se vám líbí retro. Tak blíž ještě. Já trošku couvnu, počkej. Já můžu posunout, no. Já jsem 100% dobrý, jo. Tak. Zvedem sečku. Já jsem plnej, tak víte, že další sečky jsou ve frontě. Tak, tímto se s váma rozloučím, ještě mrkneme teda ještě na kládku, že budeme tady pokračovat sázení, ale už mimo vlog, takže už definitivně Kubrtovo vlog číslo 9 končí. Pokud se vám líbil můj vlog, takže určitě budu rád za lajky. Budu rád za lajky a určitě budeme rádi i za odběr. Mějte se moc hezky a v příštích vlogů, anebo napřímo na livestreamu se budu těšit. Mějte se moc hezky a naviděnou, naslyšenou. Ahojte.